Náš portál kontaktovala paní Soňa Vojáčková, která ve fóru stránek uveřejnila otevřený dopis dopravnímu podniku města Brna, kde upozorňuje na problematiku jízdenkových automatů v městské části Brno-Líšeň. Šlo mě o to, že jsem si chtěla koupit lístek na 90 minut za 24 korun, který by měl vystačit úplně krásně na tu dobu, co potřebuju a na ty pásma, co potřebuju. No a já jsem jízdenkový automat nenašla. Nenašla jsem ho na tom místě, kde měl být. Nenašla jsem ho ani na druhém místě, kde měl být, takže jsem byla nucená si koupit lístek za 30 korun u řidiče, což je na 60 minut, a pak jsem si stejně ještě musela dokoupit na nádraží lístek za 18 korun, aby mě to vystačilo, čímž jsem vlastně přeplatila celou tu svoji cestu dvojnásobně, než měla stát. Posílala jsem dopis okolo 22.11., potom i vlastně druhou část toho dopisu, a zatím žádná odpověď. Stížnost paní Vojáčkové, kterou jsme obdrželi, na to jsme reagovali tím způsobem, že jsem poslal dopis panu provoznímu řediteli dopravního podniku města Brna, inženýru Valničkovi, s tím, že jsem ho upozornil na to, aby se tyto automaty na výdej jízdenek v Líšni doplnili. Jedná se především o místa, kde jezdí autobusy městské hromadné dopravy, to znamená, je to otázka ulice Šimáčkové, konkrétně hřbitov, a potom otázka sídliště, dá se říct od zastávky Vlkova po zastávku Velká Klajdovka. Na dopis jsem zatím neobdržel žádnou reakci, tak chci po novém roce udělat tu věc, že bych požádal pana ředitele o návštěvu, až bychom toto projednali přímo na místě.